Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Je to taková, taková informačka prostě a je to taková menší smutná zpráva a je to tak, že budu mít pauzu teď od YouTube, protože chci se prostě rozmýšlet, co bych natočil, připravoval bych se na to a budu mít pauzu tak týden, že nebudu natáčet. Možná se to nedodrží, možná udělám zase informačku o tom, že budu pokračovat dřív, ale to se ještě nescházelo, protože já jako chci se připravovat líp na ty videa, chci jako líp stvárnit a ne prostě, že řeknu, že vůbec to video nebude mít žádnou kvalitu a že bude tam třeba jenom ahoj, tohle. A prostě budu tam třeba tichý nebo tak něco. No a tohle chci napravit, že se vždycky budu na ty videa víc připravovat, než jako obvykle, protože já vždycky to natočím tak, že prostě zapnu kameru, pak prostě řeknu čau lidi a prostě pospíchám a je to jako, že by o ničem. Tím pádem jsem se rozhodl, že prostě ty videa budu dělat kvalitnější, budu mít na ně víc času a udělám je nějak, ne, že to bude nějak odbitý a dám to hned na YouTube, to ne. Takhle ty poslední videa, ty prostě měly hodně dislikeů a to mě docela jako štvalo. Tím pádem jsem je vymazal, ochutnávky a pak jsem vymazal Harlem Shake, ten se vůbec nepovedl. A nejvíc se nepovedlo, protože mělo 9 dislikeů, nepovedlo se to ochutnávky, no, to byla blbost, ale nějaké ochutnávky natočím, ale ne takovýhle třeba nějaký zajímavější, jako ty říkám, aby to nebylo odbitý. A jinak to asi je všechno, co jsem vám chtěl říct, prostě budu mít teď pauzu. No a já se s vámi loučím, můžete dát like. Jestli vám teda video nelíbilo, tak dejte dislike, můžete dát nějaký dobrý komentář. Nebo můžete tam napsat nějakou chybu, co jsem udělal, abych ji napravil v příštím videu. A můžete sdílet, odebírat kanál a počkejte. Vlastně zítra možná bude speciál ještě, protože mám 23 odběratelů, za to vám taky moc děkuju. No nic, já to nebudu prodlužovat a jinak čau!